Mašenky. A je to role mladé zamilované holky, která má takový trošičku podobný osud jako Julie, protože je zamilovaná prostě do špatného kluka, ale třeba to dobře dopadne. Smetanova opera Tajemství je jedna z nejpropracovanějších oper, které jsme zatím v rámci smetanovského cyklu uvedli. Je to jedna z nejrozsáhlejších oper. Teď momentálně jsme uprostřed hlavní zkoušky, což znamená, že máme poprvé úplně všechno dohromady. Všechno scénu, všechny kostýmy, všechno malování, celý orchestr, takže je to taková docela jako adrenalinová jízda.